Že jo? Ne. Jo. Kluci! Co je? Co je? Je to mydlo, veď? Ne. A co to teda je? Je to šampo na vlasy. Kecáš. Tak jo. Fakt ne. Až přijde máma, až ti to řekne, tak ty roztolom jako, že jsi to neviděla. Tak to já tebe taky. Až ty budete takhle. No, tak to se teda nebojím, no. Ještě něco? Nic. Já se bojím. Čeho? Z výšky. Tak proč tam lezeš? Ale bojím se, že to okno spadne. Margaret. Co je? Ujedu. Před mejdlem? Ne, a vem si ho. Před tebou, že... Babi, fakt je to mejdlo. Jo. Jo. Ty máš hlad? A ono to bylo dobu. Celou dobu. Celou dobu jsi to nejedla, no. To jste vždycky došel. Hej, kys! Už jsem tam nevozí. Tak co ty, škvrčku? Ne. Žiješ? Já. Jo. Vidíš to. To máš za to, že tvrdí, že to není mejdlo. Fakt jo. Ne. Je to mejdlo. Není. Je. Ne. Jo. Ne. Jo. Ne. Jo. Ne. Jo. Ne. Jo. Někde! Vždycky. Až to. Chceš mi ujet, jo? Kam až? To si daleko nedojela teda. Tam to jedeš. Říkal pořád, že to není mejdlo. Tak je to šampon. Ne, je to mejdlo. Jo, je to mejdlo. Tak vidíš, je to mejdlo. Není to A ty mejdlo. jsi to říkala teď. Že to je mejdlo. Ty už sama nevíš, viď? Co to je? Je to šampon na vlasy. Šampon na vlasy. A babička si s tím myje vlasy. Jo. Jo. Není to mejdlo. Jo. Tak fajn, Denisko. Ne, nikdy to není mejdlo. Co tam máš? Šušunku, viď? Tam jsem dala ty tušky. Hele, a nechceš udělat čerstvé